Hodové úterý je pro josefovské dívky příležitostí vyměnit honosný podlužácký kroj za ten méně složitý, totiž pánský přespolní. Důvod je prostý, tato část programu kopíruje nedělní hody, avšak tentokrát pod režijní taktovkou dívek. Hasilová, jak náročné je pro maminky a babičky, když jejich vnučka či dcera chodí v kroji, co to všechno obnáší? No tak obnáší to to, že musíme první zajistit samozřejmě kroje. Jo, já mám tady vnučku poprvní z Pavlovic, takže ona byla na hody, na hlavní vlastně v sobotu. A v sobotu jsme byli na cymbálce všichni a v nedělu potom tady byla v pavlovském kroji. A protože ten pavlovský kroj je náročný moc na oblékaní, takže mají určitou paní, která to u nich obléká. A ta dojela jak v nedělu, tak v pondělí oblézt jako vnučku do kroja. Takže to je tady ten takové náročnější. A jinak je, teďka je tady normálně jak u nás, jako se mi nechala ušit bělky nové, protože je vysoká. No a je tady s děvčatama, s místníma. Vlastně v bělkách. A jestli to chápu dobře, tak košelové solo je takové poděkování právě maminkám a babičkám za tu spolupráci. Jo, košelové solo to je, protože jako ty maminky musí to oprat, vyžehlit, musí se to, když se to nepodaří na poprvní, musí to po druhé pořádně naškrobit, aby jim trčaly jako jak bělky, tak jako rukávce, takže jako je to takové, už to ale není tak náročné zase jako jak hlavní kroj, jo, ale má to do sebe také, že musíme to prostě nachystat, no, tím děvčatům. A jak dlouho trvá obléct se do hlavního kroje? No, tak u nás, když byla teď jako tady táto paní z těch Pavlovic, tak to trvalo přes hodinu. Jako, ale oni to mají zase trošičku jako jinak, oni tam ne, ty sukně a ty, prostě ty spodničky a ta sukně na tom, oni mají to přesně, jakože to musí být, jak se říká, taky ten oblouček na oblouček. Jo, když my to máme ty kasanice a ty sukně, teda kasanice mají jako na jemňonko, ale ty sukně, ty vrchní, už mají naši také volnější, kdežto oni to mají přesně v těch skladech, takže o to je to hodně náročnější. Tradice dívčích hodů v Josefově funguje od 80. let, kdy se místní nechali inspirovat okolními obcemi. Od té doby zde dívky oblékají také pánský kroj a ačkoliv označují tuto část krojové veselice za tu nejzábavnější, musí se mnohdy potýkat s nejrůznějšími problémy. Holky, vy už jste stárkami po třetí, je to jednodušší s přibývajícíma zkušenostma? No, jako po našich zkušenostech bych řekla, že ani ne, protože i když jsme už po třetí a vlastně člověk už trošku ví, jak to jako probíhá, tak stejně vždycky na něco zapomene, nebo počasí se trochu nevíde a trochu člověk to nečeká prostě a taky kluci se teď obměnili hodně, takže s nima spolupráce je taky trošku jiná, takže myslím, že každé stárkování je úplně jiné. Kdybyste měli zhodnotit, která součást hodu je vaše nejoblíbenější? Asi úterý po půlnočním sole, protože to už je bez starostí a už to máme všechno za hlavu, nemusíme vůbec nic řešit, akorát pak jakože my vždycky jako chceme pustit moderní hudbu, aby nám ty zákazníci jakože neutekli a měli jsme tady jakože takovou pořád zábavu a měli jsme dobrou tradici a návštěvnost a takhle, aby se u nás měli dobře. A jak se vám líbily letošní hody, jak byste je zhodnotili? Já myslím, že byly jako fajn, až na dnešek, že nám začíná pršet, ale máme hodně mladou chasu teď, takže ti mladí se učí, takže je to takové, je tam i hodně lidí, co jsou dost ochotní jako a zodpovědní a co se snaží hodně zapojit, takže to je strašně super, že ti staří se snaží učit ty mladé. Mezi mnohé povinnosti stárek také patří uvítání přespolních chas, které se letos začaly sjíždět po 8. hodině večerní. Nechyběly zástupkyně Tvrdonic, Kostic, Lanžota či Mikulčic. Děvčata si při nástupu zaspívala vlastní hodovou písničku a také nemohl chybět podlužácký verbuň.